Já vás všechny zdravím u tohohle videa, skrz který bych chtěla říct svůj názor na pár věcí, které se v poslední době staly v naší lize a s kterými absolutně nesouhlasím. A zároveň cítím i takovou potřebu se vyjádřit, protože mě samozřejmě sleduje spousta lidí, kteří sledují i naši ligu. Začneme tím, co se stalo o víkendu v Olomouci, protože většina z vás určitě ví, že tam byl Bogy rasisticky napadnut ze strany kotle Sigmy. Tohle se to prostě může udělat naprostý hovado, protože všichni moc dobře víme, že se teď ve světě řeší boj proti rasismu a podporují to světoví kluby, světoví fotbalisti, jenom prostě u nás se najdou takovýhle pitomci, který si myslí, že jsou asi hustý, když něco takovýhleho udělají, ale je to maximálně ubohý a primitivní. Podle mě tyhle lidi nemají co dělat na fotbalových stadionech. Já bych jim dala zákaz vstupu minimálně na 5 let s tím, že pokud to poruší, tak prostě dostanu pokutu jako prase. Samozřejmě teď se tohle řeší v médiích, řeší se to na sociálních sítích a já jenom doufám, že ti jedinci dostanou takovou pokutu, že už si to příště rozmyslí. A ideálně doufám, že se na stadion jen tak nepodívají, protože podle mě takovýhle lidi nemají na stadionech co dělat. Ty tam jdou vysloveně jenom někoho urážet, někoho provokovat a o tomhle prostě fotbal není. Fotbal je o tom, že to má být primárně radost a vášeň. A bohužel ve všech klubech se najdou nějací fanoušci, který úplně nemají hlava všech 5 pohromadě, ale čeho je moc, toho je příliš. A tak to prostě je. Co se týká Bogyho, tak se vůbec nedivím týho rozhořčení reakci, protože on je tady přesně z toho důvodu, aby si ten fotbal užíval, aby z toho měl radost on, aby z toho měli radost ti lidé, kteří se jdou na ten zápas podívat, no a potom se tam prostě stane takováhle věc. Paradoxně ještě v situaci, kdy se tímhle zabývá celý svět. Jako nedivila bych se, kdyby tady už prostě nechtěl hrát, protože má tohle on zapotřebí. Já se samozřejmě bavím s cizincema a upřímně všichni mají podobný názor na českou mentalitu. Prostě my jsme negativní národ, nepřejícný národ, závistivý a musíme si pořád na něco stěžovat. Já si upřímně myslím, že prostě ti cizinci si tady odehrajou to, co chtějí a jakmile bude šance přestoupit, tak prostě půjdou pryč, protože je to tady ani nebaví, já se ani nedivím, protože my jsme fakt mentálně úplně jiný a bohužel musím říct, že v mnoha případech jsme my ti horší. Já opravdu jsem z toho strašně zklamaná. A co mě ještě fascinovalo, bylo to, jak někdo napsal Bogymu na Twitteru ten komentář. Když se ti to nelíbí, tak si jdi do Afriky. Teda přes držku. Každopádně bych chtěla skrz tohle video vyjádřit Bogymu maximální podporu, protože je to skvělý člověk, který se stará sám o sebe, nemá vůbec potřebu řešit ostatní a je tady v Česku přesně proto, aby rozdával lidem radost svými góly a ne proto, aby měl potřebu si tady něco dokazovat. No a pak tady máme druhý případ a to je David Hansko. Asi jste to někteří zaznamenali, že jsem se na svém Instagramu trošku rozvášnila, když Bohemka hostila Spartu, protože tam byl faul, docela hnusný faul od Mosquery a ta jeho reakce, jako co jsem udělal, co je špatně, mě fakt jako fascinovala. No nicméně, přišlo mi na Instagram několik fakt hnusných zpráv na adresu Davida Hanska ve stylu, že mu měl zlomit nohu, že to měla být minimálně otevřená zlomenina a že to je smrt spartianský a že mu přejou smrt, někdo dokonce přál i smrt jeho rodině, což mi přijde absolutně retardace prostě. Je to pro mě taková jiná forma rasismu,
Ne v rámci pleti, ale v rámci klubu. A jak jsem to řekla i na svém Instagramu, tak je úplně jedno, jestli ten člověk hraje za Spartu nebo za nějaký jiný klub. Já upřímně teda Spartě nefandím, to jsem i přiznala, ale třeba znovu ten David je super kluk. Já jsem měla tu čest s ním dělat rozhovor ve Španělsku na El Clasiku a asi hoďku jsme potom pokecali a je to fakt člověk, který zná slovo pokora a navíc je to fakt hodný kluk, takže nechápu, jak někdo může soudit lidi jenom proto, že oblíká nějaký dres. Mně tohle to přijde úplně strašně omezený. A já bych Davidem, tak se seberu a jdu zpátky do Itálie, protože co tady, co se týká fanoušků, co se týká atmosféry, kvality i peněz, tak to je prostě nebe a dudy. O tom se tady vůbec nemusíme bavit. A on je zrovna kluk, který dal té Spartě nebo stále dává maximum. A pokud odejde, tak nikdo nemůže říct ani popel, protože je to kluk, který má perspektivu a byl by blbej, kdyby tady ztrácel čas, když má tu možnost se vrátit. Takže to je můj názor. A já mu samozřejmě přeju jenom to nejlepší. Ať se mu daří, jak v kariérním, tak i v soukromém životě. No a tady máte ještě screen zprávy, která mi přišla na Instagramu. Jak vidíte, tak je v ní taky rasistický podtext, ale udělejte si o tom obrázek svůj. Já jenom chci říct, že není to fakt prdel být jako holka ve fotbale. Obzvlášť tady v Česku, kde prostě spousta lidí mi přijde, že žije ještě za dob komunismu. To si povíme jindy. Pro dnešek je to všechno. Já vám děkuju za pozornost a pište mi do komentářů svůj názor na danou věc, nebo respektive na dané věci, které jsem tady řešila. Docela mě to zajímá. A jinak bych se vám chtěla omluvit, jestli jste slyšeli ve videu nějaký zvláštní zvuky. Já bydlím kousek od rušní silnice a zároveň mám doma morče, takže je občas hlučnější a to už bohužel neovlivním. Tak se mějte hezky a doufám, že se brzy potkáme někde na zápase. Čau.